Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 21, 77, 57, 64, 55, 51, 11, 3, 41, 73, 37, 78, 9, 69, 56, 48, 13, 50, 76 a číslo 36. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 7, 0, 9, 8 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.